Úžasný Edinburg, drahokam v koruně Kaledonie. Přicestoval jsem vlakem a okamžitě po příjezdu mě naprosto ohromil tento velký hrad, dominující celému městu. Byl postaven, aby odrazoval plenící tlupy nájezdníků. V upomínku na tu dobu vystřelí každý den v jednu hodinu dělo. Přesně. Dalším úžasným rysem Edinburgu je tento úplně odlišný pohled na hrad, z něhož vystřelí dělo. Každý den přesně v jednu hodinu. Nám přijde Edinburg ohromně zajímavý, viď, Hildo? Jo. Především ten hrad. Hrad. Je to tenhle hrad na kopci a my tu stojíme každý den a čekáme, až přesně v jednu hodinu vystřelí dělo. Dělo střílí každý den přesně v jednu hodinu. Co to bylo? Přece to dělo. A co edinburský noční život, jaký je? Noční život je fakt skvělej. Víte, co tu dělají? Ten hrad v noci celý osvítí. Ano, jenže v noci se z děla nestřílí. Ne, dělo střílí jenom za bílého dne. Každý den přesně v jednu hodinu. Jednu hodinu, Ano. Tak to sami vidíte. Měli jsme jen málo času, abychom vám ukázali všechna turistická lákadla Edinburgu, ale myslím, že jsme stihli to hlavní. Co na přes rok? Proč nevyrazit na cesty a nenavštívit úžasný Edinburg? Naschle!